Na obličej moderátora se rýsují naběhlé žíly. Nejsou zmizí. Nyní se zvedá na a... Mrč, na spině. Co se na mě vrhá? Pracuju, to nemůže. Přibíhají další lidé. Tež. Obklouk zdřený člověk se ho zeskla. Pan doktor není odchází ze studia. Na spedanou. Rozhovor je zřejmě u konce. Hračka nás ostatní. Pokračuje! Vojta! Ne.